Křeče v břichu už se nedali vydržet a svěrač selhával. Každopádně mala jsem sexuální vztah se starším mužem už od 11. Takový ten malý satan, 1,50 a 4 kopy. Před pár lety, brzo ráno na nový rok jsem jel autem ze silvestrovské party. Nutno podotknout, že kromě půlnočního symbolického přípitku jsem žádný alkohol neměl a nikdy bych si opilý za volant nesedl. Po konzumaci všeho možného, včetně tateráku a tuny chlebíčku, mě začalo bolet břicho a já jsem cítil, že je zle. Začalo to ve mně bublat a domov byl stále daleko. Taková situace si vyžadovala okamžité řešení. Křeče v břichu už se nedali vydržet a svěrač selhával. Zajel jsem tedy na vedlejší polní cestu s tím, že tam vykonám onu akutní velkou potřebu. Sjíždím ze silnice a na polní cestě stojí policejní vůz, který jsem kvůli keřům neviděl. Zastavím těsně před ním, vyskočím z auta a utíkám za keře. Jenže se mnou vyskočil z auta i policajti a řvali po mně jménem zákona stůj! Než jsem si stačil sundat gatě a čapnout, tak po mně jeden policajt skočil a strhnul mě k zemi. To bylo osudné a já jsem veškerý obsah střev pustil do kalhot. Začal jsem řvát, že jsem se podral. Policajt chtěl vysvětlení, co tu dělám, jestli jsem použil alkohol anebo nějaké drogy. Postavili mě a opřeli o policejní vůz. No. Cítil jsem, jak mi po nohách všechno stýká do bod. No. Druhý policista si na mě posvítil a zeptal se mě na nezapomenutelnou otázku. Pane, máte nějaké zažívací potíže? Odpovídám mu, že ano. Že jsem potřeboval se jít akutně vysrat. A dali mi test na drogy a dýchnout, obojí samozřejmě negativní. Oba pánové se mi omluvili, že tam byli načíhané a přišlo jim okamžitě podezřelé, že zajíždím v brzkých ranních hodinách na polní cestu a při spatření policie jsem se dal podle nich na útěk. Po celou dobu kontroly jsem měl totálně promočené kalhoty vodovou stičkou, která navíc díky mrazům začala tuhnout a šíleně studit. To je horší a horší. Šíleně studit. Styděl jsem se a zároveň měl obrovský vztek. Naštěstí mi hlídka darovala deku z auta, kterou jsem si mohl dát pod sebe. No nebudu lhát, nic příjemného. Posledné kalhoty jsem nechal na místě a jel směrem domů. Tím bohužel historka nekončí. Zaparkuju u domova. Bydlel jsem v klasickém paneláku. Mám na sobě bundu a dole jsem obmotaný darovanou dekou. Modlím se, ať na chodbě nikoho nepotkám. To ráno jsem měl opravdovou smůlu. Při odemykání bytu jsem vždycky musel přitlačit dveře k sobě, jinak nešli odemčít. Takže jsem si nemohl přidržovat deku, která mi stále sjížděla dolů. Ještě než jsem stihl dveře otevřít, otevřely se dveře protějšího bytu. Sousedka šla zrovna venčit psa a naskytl se jí úžasný pohled na můj posr. Zadek. Zaletěl jsem rychle do bytu, co to jenom šlo. O několik týdnů později jsme spolu jeli výtahem a ona se na mě ušklíbla. Ta jízda byla nekonečná. Naštěstí neplatilo pravidlo, jak na nový rok, tak po celý rok. Byl to šílený den a nikomu jsem o tom neřekl až po pár letech. Styděl jsem se. Teď už se s tou historkou jsem s tou historkou v pohodě, takže se můžu podělit. top. Tohle nevymyslíš prostě, to fakt nevymyslíš. Je to fekal a je to asi jeden z nejlepších fekalů, jaký jsme tu měli. Ahoj, je mi 18 let a mám problém se udělat při pohlavním styku se svým přítelem. Orgazmus jsem vždy předstírala, ale nebaví mě to dělat dokola. Přítel o tom neví a když jsem se ho ptala, zda by mu vadilo nebo nevadilo, že se nemohu udělat, odpověděl, ano, vadilo. Nevím, co mám dělat a nevím, jak mu to mám říct, že s tím mám problém. Bojím se, že se naštve na mě nebo odejde ode mě pryč. Že to předstírání je prostě hrozně kontraproduktivní, že bych se na to vykašlala. A jestli se na tebe vysere nebo odejde tvůj přítel kvůli tomu, že se nemůžeš udělat, tak je to čurák a nestojí ti za to a nemusíš s ním. Nebo jako je dobře, že jsi ukázal barvu, takhle bych to řekla prostě. Tohle je hrozně složitý téma, každá holka to má jinak prostě, to je taky pravda. Musíš najít, co tobě bude sednout, ale hlavně mu to musíš říct, no. Ahoj, keď jsem měla asi 12. Preberali jsme na školském výletě so spolužiačkami vzťahy, až jsme se dostali k téme sex. A zo mě vypadlo, že či už zkusili také a také polohy a experimenty, že je to vcelku fajn. Koukali na mě jako těla na nové vrata a v tom momentě mi došlo, že je něco asi zlé. Ale myslela jsem si, že v nich. Každopádně mala jsem sexuální vzťah se starším mužem už od 11.
A keďže ma nikto neučil o takýchto veciach, myslela som si, že je to normálne. Mezi rečou, pochádzam z normálnej rodiny, zo strednej vrstvy, nie sme žiadni asociáli. Až 16 potom, ako si začal hľadať mladšiu, asi som už bola na neho príliš stará. Mi došlo, čo sa vlastne deje. Dostal 7 rokov na tvrdo a ja každý deň premýšľam, ako som mohla byť tak sprostá, keďže IQ mám nadpriemerné. Ale na moju obranu téma sexu ma nikdy nejak nezaujímala, takže som to negooglila, zákony takisto nie. A bola som podivín, nemala som žiadnych kamarátov, takže som nemala skadiaľ vedieť, čo sa deje v životoch iných detí. Teraz mám 25 a už sa na tom len smejem. Beriem to s nadhľadom, každá zlá událosť z nás robí silnejších a mudrejších ľudí. Nikdy nie je skoro povedať svojim deťom o sexe, možná im to nemá kdo iný povedať a ak sa im niečo podobné deje v živote, nenosia vôbec ani, nemusia vôbec ani len tušiť, že robie niečo zakázané. No, docela síla, tohle se je fakt síla, no. No jo, dnešní doba. Jo, proto jak jsme se tady nedávno na streamu bavili o tom, jako jak těm dětem vysvětlovat takový věci, jako že třeba co jsou ty tvoje no-go zóny, tak to jde ruku v ruce s tím, jakože to je docela síla, tohle přiznání. Děkujeme za svěření taky. Ahoj, hodně jsem teď přemýšlela a zjistila jsem, že nemám takový sexuální apetit. Ano, muž mě dokáže svést a dostat do situace, kdy ho chci, ale sex mě samotný nebaví. Radši si to pak v soukromí udělám sama. Nevím, jestli to může být tím, že jsem sex měla brzo a dá se říct z donucení, že moje kámošky o to přišly víc dřív jak v 15 a já měla 15 a ještě pana. Možná je to skrz to, že s tím klučinou, se kterým jsem o tom přišla, mě to občas i bavilo, ale pak mě hnusně poslal dítě, takže to můžu mít spojený i s tou nepříjemnou situací. Každopádně jsem ani ještě nepřišla na to, co mám ráda, nebo minimálně nedokážu i chlapovi popsat, co mám ráda, když se mě zeptá. Je normální, že mě sex nebaví? Já si myslím, že pokud nejseš vyloženě asexuál nebo něco takového, tak si myslím, že si třeba ještě nenarazila na správného člověka, se kterým tě to bude bavit, nebo si prostě neměla sex, který by tě bavil. No. Musíš na to ještě se prozkoumat v téhle oblasti a přijít na to, co by tě lákalo, bych řekla. Co myslíte ostatní? Tyjo, neslyším to poprvé. Jedna známa taky říkala, že nechce spát s přítelem, že jí to vždy láká, je nadržená, ale když na to má dojít, stuhne. Aha, tak to mi přijde taky jak něco psychického tady. Dostal jsem k 18. asi nejlepší dárek. Moje oslava začala v neděli a trvala celý týden. Čti celý týden v lihu. Důležité ale je, že na den mých narozenin, koncem června, vycházel třídenní školní výlet. Pronajali jsme si chatu a tam od rána do noci chlastali. Jenže potom, co do mě nalili všechno, co teklo, ale stále jsem věděl, co se děje, se z ničeho nic objevil v koupelně se spolužečkou. Takový ten malý satan, 1,50 m a 4 kg. Půlka třídy po ní ten večer jela, protože byla taky silně opilá a chtěli vidět co jiného chtít po 18 letých vožralých kudech. Z koupelny jsme se přesunuli na pokoj, kde bylo ostřejší pokračování. Lízačka kuřba nesměly chybět. Lepší kuřbu jsem nezažil. Když mělo dojít na zásun, který sama iniciovala, došla otázka na ochranu, kterou bohužel ani jeden z nás neměl po ruce, takže z toho nic nebylo. Jí v tu chvíli přeplo a vykopla mě z postele, protože jsem bydla v druhém vchodu chaty, byla přepožená na půl a měla dva majitele. Já byl dost na sračky, rozhodl jsem se to zakempit ve výklenku pod schody vedle krbu. Jako polštář mi posloužil ten večer roztržený sedací vak. Přikryl jsem se riflema. Fór byl v tom, že až ráno, když jsme si to v soukromí vyříkali, tak, že to bylo jen takhle jednou a víc nic nebude, že to byl jen dárek k narozeninám, jsem se dozvěděl, že celou dobu našich radovánek v posteli na vedlejší posteli chtěla spát abstinentní spolužečka, ale vzhledem ke vzdychání se jí nedařilo usnout. Je to přes 5 let, ale doteď na to všichni 3 vzpomínáme a hrozně se nad tím smějeme. Dobrý dárek, chudák ta holka. Tak se tež přidám.
Jednou jsem se stýkala s kamarádem, co už dnes má rodinu. Byli jsme mladí a měli jsme rádi adrenalin. Jednoho dne jsme si tedy zajeli na polní cestu, kde jsme si to užívali, až nás napadlo vylézt z auta a rozdat si to o kapotu. Jenže co se nestalo? V moment, co mi to dělal zezadu, najednou jel okolo nás traktor a nám to přidalo na adrenalinu a řekli jsme si, proč nepokračovat. Pan v traktoru zastavil a povzbudil kamaráda větou, jeď ty bejku. Jenže v ten moment jsem se otočila a zjistila, že je to vlastně soused. Dodnes, když se vidíme, se mi strašně směje.